Návod k montáži. Montáž tepelného čerpadla vzduch-voda typu Split Vitokal 200S. Tepelné čerpadlo typu vzduch-voda využívá teplo obsažené v okolním vzduchu. Ideálně se hodí k vytápění a chlazení topných instalací v nových budovách, ale i k modernizaci stávajících topných systémů. V kombinaci například s plynovým kotlem zaručuje pokrytí potřeby tepla během celé topné sezóny. Tepelné čerpadlo v provedení Split se skládá ze dvou částí spojených pomocí měděného potrubí, ve kterém koluje pracovní chladivo. Vnější jednotka má vestavěný ventilátor, kompresor s invertorem a výměnník tepla, výparník. V připojovací sadě se nachází odporový kabel pro montáž do venkovní jednotky, sloužící k ohřevu vany kondenzátu. Vnitřní jednotka obsahuje vestavěné čerpadlo sekundárního okruhu, přepínací ventil mezi vytápěním a ohřevem teplé vody, expanzní nádobu, pojistný ventil a výměnník tepla s velkou topnou plochou, kondenzátor. Vnitřní jednotky v provedení AC jsou vybaveny třístupňovým průtokovým topným tělesem s výkonem 3, 6 a 9 kW. Tepelné čerpadlo Vitokal 200S typ AVS je určeno pro modernizaci stávajících topných systémů. Jeho regulace umožňuje spolupráci s dalším zdrojem tepla, což znamená, že tepelné čerpadlo může po většinu topné sezóny pokrývat většinu potřeby tepla a v době větších mrazů využít podpory například stávajícího topného kotle. Model AVS s indexem AC je určen zvláště pro nové instalace. Veškeré požadavky na teplo má během roku zajistit tepelné čerpadlo, ve kterém je zabudováno třístupňové elektrické topné těleso sloužící jako takzvaný špičkovací zdroj tepla pro případ velmi mrazivých dní. Navíc má tepelné čerpadlo schopnost fungovat v režimu chlazení, takže v letním období může snižovat teplotu vzduchu ve vybraných místnostech. Před montáží zařízení je nutné se seznámit s montážním a servisním návodem. Vnitřní jednotka je dodávána kompletně smontovaná a připravená k zavěšení na dodané montážní liště. Rozměry připomíná závěsný kotel, je však o něco lehčí, váží 35 kg. Prostor, kde bude viset vnitřní jednotka, musí být vytápěný a suchý. Kubatura místnosti musí splňovat požadované hodnoty uvedené v návodu k montáži, kde je podle normy EN 378 uvedeno množství chladiv. V dolní části vnitřní jednotky jsou připravena hrdla, vlevo pro připojení chladící části a napravo pro připojení topné části. Všechna hrdla jsou popsána na grafické nálepce a v montážním návodu. Vnější jednotka může být namontována na konstrukci umístěné na fasádě budovy nebo na podstavci na zemi. Její hmotnost se liší podle výkonu zařízení a činí od 43 do 110 kg. Minimální výška montážního podstavce na zemi nebo montážní výška konstrukce je uvedena v projekčních návodech prodané tepelné čerpadlo. Originální konstrukce zajišťuje kompenzaci vibrací pocházejících od kompresoru. Samotná konstrukce je velmi pevná a odolná. Zahájíme spojování. Ke spojení obou jednotek je nutné používat měděné potrubí určené pro chladící systémy. Průměry měděných trubek závisí na výkonu tepelného čerpadla a liší se na plynné a kapalné straně chladiva. Informace o požadovaném průměru trubky nalezneme v montážním návodu. Pro tepelné čerpadlo s označením AVS 107 jsou požadovány měděné trubky o průměru 10 mm na kapalné straně a 16 mm na plynné straně. Měděnou trubku uřízneme na příslušnou délku, ale je nutné dát pozor, aby se měděné piliny nedostaly do trubek, protože by mohly později poškodit kompresor během provozu. Během řezání proto nasměrujeme trubku směrem dolů.
Ohýbačkou trubky náležitě tvarujeme a při té příležitosti je vhodné zároveň vytvořit sifony na olej. Sifony jsou nezbytné, pokud jsou obě jednotky namontovány v různých výškách. Maximální rozdíly výšky mezi oběma jednotkami činí od 10 do 15 metrů. Sifony musí být zhotoveny na každých 5 metrech výškového rozdílu. Je nutné je zhotovit na plynné straně a bude-li zařízení používáno k chlazení, také na kapalné straně. Doporučovaným dodatečným prvkem je průzor. Po zprovoznění tepelného čerpadla bude možné s jeho pomocí zhodnotit množství chladícího média v instalaci. Dostupné průzory jsou buď šroubované nebo letované. V našem případě je průzor letován natvrdo. Umísťuje se na kapalné straně chladícího média. Je nutné náležitě připravit konce měděných trubek. K tomu se používá expandér. Nejen během řezání trubky, ale i nyní je nutné držet trubku směrem dolů. Komplet sešroubujeme pomocí momentového klíče. Hodnoty momentu jsou uvedeny v montážním návodu. Po spojení jednotek měděnými trubkami zkontrolujeme těsnost instalace. Pro tyto účely se používá stlačený dusík jako neutrální plyn. Zkouška těsnosti musí být provedena v souladu s platnou českou normou a její výsledky zapsány v protokolu ze zkoušky těsnosti. Ve vnější jednotce jsou umístěna servisní hrdla. V dolní části odšroubujeme matku a připojíme tlakovou láhev s dusíkem. Tlak zkoušky musí odpovídat maximálnímu pracovnímu tlaku. Tato hodnota je uvedena v montážním návodu. V našem případě pro chladivo R410A činí 43 bar. Po dosažení požadovaného tlaku uzavřeme láhev s dusíkem a vyčkáme 30 až 40 minut. Přičemž pozorujeme, zda tlak neklesá. Pěnou zkontrolujeme těsnost spojů. Drobné netěsnosti lze odstranit dotažením matky. Pokud to nepomůže, pak je nutné uříznout trubku a znovu ji připojit. Výsledek zkoušky těsnosti uvedeme do protokolu. Po zkoušce těsnosti je nutné okruh vysušit a vyprázdnit. K hrdlu, které se používá k tlakové zkoušce, připojíme vakuové čerpadlo a zapneme ho. Po dosažení hodnoty 0 bar udržujeme práci čerpadla po dobu 30 až 40 minut. Poté je možné čerpadlo odpojit a vypnout. Díky vytvoření vákua se podařilo vysát veškerou vlhkost z potrubí. Systém je nyní připraven k naplnění chladícího média. Pomalu odšroubujeme servisní ventily na vnější jednotce. Nejdříve dolní ventil, poté horní. Jestli se v instalaci nachází dostačující množství média, zjistíme již v době práce tepelného čerpadla. Nyní můžeme zahájit naplňování topné instalace vodou. Ve vnitřní jednotce je instalován manuální odzdušňovací ventil, s jehož pomocí se zbavíme nežádoucího vzduchu z topného okruhu. Pro zjednodušení odvodu vzduchu je nutné nastavit přepínací trojcestný ventil do prostřední polohy. Ventil se nachází nad oběhovým čerpadlem. Instalace je již hydraulicky připravena k provozu. Zbývá ještě napájení a měření systému. K práci tepelného čerpadla je nutné napájení vnější i vnitřní jednotky a napájení topného tělesa.
pokud je použito. Každé napájení musí být samostatné a chráněné pojistkou. Velikost ochrany je uvedena v návodu k montáži. Elektrické desky v tepelném čerpadle jsou rozděleny na vysoké a nízké napětí a desku napájení. Napájení čerpadla připojíme pod označené svorky. Na straně nízkého napětí dodatečně zapojíme čidlo vnější teploty. Jednotky mezi sebou spojíme komunikačním kabelem. Během prvního zprovoznění je automaticky vyvolán tzv. Asistent zprovoznění, který nás v 10 krocích provede jednotlivými etapami konfigurace. Od volby jazyka, přes nastavení aktuální hodiny a data, testy relé, programování, až po kontrolu práce. Po ukončení lze zařízení přepnout na automatickou práci v souladu s nastavenými pracovními časy. Během prvního spuštění je nutné v programování nastavit topný výkon zařízení. V opačném případě bude nahlášena porucha komunikace mezi jednotkami. Jedna ze servisních funkcí umožňuje zadat požadavek na chod tepelného čerpadla v pracovním režimu vytápění nebo chlazení. Po spuštění kompresoru bychom měli na průzoru pozorovat zcela čistý obraz. Ve skutečnosti je to chladící médium v kapalném skupenství. Takový stav znamená, že chladiva je v instalaci dostatek. Pokud je chladiva málo, v průzoru budou vidět vzduchové bubliny. V takovém případě je nutné instalaci doplnit chladivem v souladu s návodem k montáži. Chceme-li doplnit chladivo do systému, je nutné zařízení nastavit na režim chlazení, aby bylo médium samo nasáváno kompresorem. Chlazení zapneme pomocí funkce chlazení, která se nachází v servisní části regulace zařízení. K této činnosti budeme potřebovat přesnou elektronickou váhu a samozřejmě láhev s chladivem R410A. Během přidávání chladiva do instalace pozorujeme průzor. Stav bez bublinek znamená správné množství chladiva v instalaci. Po ukončení práce můžeme sejmout manometry ze servisních hrdel. Po uzavření hrdel je nutné zkontrolovat jejich těsnost elektronickým detektorem nebo pěnou. Instalace a zprovoznění tímto končí. Tepelné čerpadlo je připraveno k efektivnímu a komfortnímu provozu.